vynořil z velkého jezera, které pomalu vysychalo, a další, že se vylíhl z vejce, které bylo zamrzlé v ledu. To však nikdo přesně neví. Pod vrchem však stála vesnice, kterou si drak vybral pro svůj útlak. Každý půl rok museli drakovi odvádět některou ze svých dcer, jak už to tak bývá. Vesničané proto poprosili o pomoc samotného krále, který vyslal zbrojnoše, aby vesničany ochránili a draka zabili. Je vidět, že jsou dobře vyzbrojeni a vypadá to, že mají i pro strach uděláno. Tvrdí hoši. Ukažte nám cestu ke drakovi. Odvážných mužů jsem... Tak zdá se, že se to nepodařilo. A drak vojáky pěkně prohnal. Nakonec král Kazimír přenechal toto sporné území českému králi Jiřímu. A tím se i elegantně vyhnul starostem, co s drakem. Český král Jiří ale neměl na nějaké toto hodění draka po polích čas, protože zrovna válčil pro změnu s uherským králem Matyášem. O problému, který vesničany pálil, se v nejvyšších místech mlčelo, dokonce některá slova se prohlásila za sprostá. A to třeba drak, sežlát, lidožrout, no a tak podobně. Prostě stejně, jak je to v té vaší době. Znáte to, královští rádci řeší všechno možné, jenom ne to, co je opravdu třeba. A v tomto případě tedy draka. Až konečně krajem projížděl chudý rytíř Ludvík. Prosili, aby jim s drakem pomohl. Samozřejmě přidali nějakou tu podporu, trošku vína, chleba, no, co by se upejpal, napil se s nimi. Víno měli dobré. Ano, ještě víc vína. Ludvíka prosili a prosili, až ho konečně uprosili, aby jim proti lítému drakovi pomohl. Zbrojí měli dost, protože tu zbyla po královské armádě a to bylo také to jediné, co drakovi opravdu nechutnalo. Tak ho pořádně vyzbrojili. Ludvík se s nimi napil a poté, co ráno vystřízlivěl, tak vlastně zjistil, co vesničanům slíbil. A zdálo se, že vesničané to myslí vážně. Inu, je jedno v jakém stavu, ale rytířský slib je rytířský slib. Tak se tedy udatný Ludvík na draka odpravil, aby vesničany zachránil. Nože, tak já se vám tedy o toho draka postarám.
ukažte mi požehnání a ukažte mi cestu ke dračí sluji. Drakovi Silvík už tak jistý nebyl. Říkal si, že by mohl třeba zabloudit nebo se zranit a z boje by tím pádem sešlo. No, řekněme si upřímně, proti Drakovi neměl moc šancí. Vždyť s ním nic nesvedla ani královská armáda. Ale Drak na sebe nenechal dlouho čekat. Objevil se v plné síle, aby skoncoval s dalším rytířem. Je to pro něho ostatně dobrá zábava. Cítil ho už z dálky, ostatně Ludvík byl už nějaký ten pátek na cestě a veřejné lázy měli zrovna zavřeno, ale nebo mě tak něco takového. No a také k Drakovi nevědomě přicházel po větru. Momentu překvapení a Ludvíka trochu zaskočil. A tak se Ludvík vrhnul do boje s ním. Bojoval za vesničany, čest a slávu. A taky tak trochu o svůj holý život. Boj to byl lítý a dlouhý. Výpad střídal výpad. A nezdál se, že by Ludvík proti němu měl moc šancí. Ano, to je ten slavný dračí oheň. Dámy a pánové, podpuďte trochu Ludvíka, vlijte mu odvahu do žil. Vidíte, hnedka se schopil k dalšímu útoku. Ale stále je drak příliš veliký. Co mu pomůže jenom chytrost a mrštost. A Ludvík je zatlačen do kouta a drak si ho zahání do své jeskyně. A to vypadá, že to je s Ludvíkem hodně zlé. Ano. Zdá se, že je vše ztraceno. A myslím, že by bylo určitě na dalšího rytíře, který se objeví. Nebojte, drak vám tu zbroj zase vrátí, můžete oblézt někoho dalšího. I když je nějaké podivné ticho. Není slyšet žádné mlaskání, jak si drak pochutnává na jeho kostech. A tento zvuk vesničané velmi dobře znají. Tak a vypadá to, že drak byl poražen! Sláva Ludvíkovi! Oslavujte, neboť zlo bylo poraženo! Drak už nebude utlačovat vesničani ani nikoho v okolí. Přineste víno! A náš statečný rytíř, kterému se začalo říkat Ludvík zabiják draku a později už jenom drak. Ano, tento rytíř se zde na dračím vrchu usadil a jako odměnu dostal tuto vesnici do správy. Protože ve vsi zbylo ještě spousta krásných děvčat, tak se milý Ludvík tady oženil a zanedlouho se mu narodil syn. Ještě jednou sláva drakovi!
Ludvíkův syn dostal jméno Jan, dračí syn. Je to pašák. Léta plynula a Jan rostl jako z vody. Společně se svým otcem trávili mnoho času, lovili a otec ho učil šermu. Ano, toto je Tibor. Samozřejmě něco ulovit, potom hostiny, víno. Malý Jan, ten chtěl jít také s otcem. Ale na Tiboru naléhávání poslal otec Jana domů. Nedal a lovce zpozdálí pozoroval. Lovce cen byl i jeho koníček. Byl to ale divný lov. Podplacení pak lovci sevřeli na Ludvíka, aby ho zabili. Ludvík bojoval jako drak, však také jednoho vlastním mečem zabil. A až byla pacholku převaha, tak to s nimi padlo nadějně. Ale nakonec ho ranou dozad zavraždil jeho bratr Tibor. A tak vyhasnul život Ludvíka, zabijáka draků. Ale o tomto se nikdo nedozvěděl. Nikdo, kromě jeho syna, který stále zpozdálí sledoval, co se dělo. Věděl, že proti Tiborovi nemá šanci ani proti jeho pochopům. Vesničané přiběhli se podívat, co se stalo. Bohužel na lovu se stala nehoda. Velký kanec. Ano, skly velikými opravdu a ostrými jako dýky. Tak ho prostě přemohl. A váš vládce zabiják draka, ten bohužel nežije. Ano, Tibor chvíli předstíral, že truchl, ale poté se prohlásil za vládce panství a Janova poručníka. A začal v kraji vládnout pevnou rukou. Thank you.
zajímalo, jestli jsou zaplacené daně, jestli každý odvádí tolik daní, kolik má mít EET a podobně. Malý Jan a Tibor se neměli rádi. Jan viděl, jak Tibor s najatými pacholky připravil otce o jeho život. A Tibora nenáviděl, avšak měl dostatek rozumu, aby mu to nedal natolik najevo, že ví, co se stalo. Ale Tibor to přesto poznal. Rozhodl se proto, že předá malého Jana jeho strýci a tím se zbaví nepohodlného svědka. Jan dospěl.